Ahoj děti. Na straně označené s prázdný trojuhelník se pustíme již do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Uh -huh. Ano, přečti řádek. Takže si berete i hned záložku nebo bílou pastelku. A začneme pěkně od začátku řádku a budeme si ukazovat. A přečteme společně řádek slabik, tak jdeme na to. Se. Pozor. Se. Zase pozor. Sa. Sa. Se. Výborně. Takže nyní si můžete na chvíli přerušit video a řádek si přečtěte zcela samostatně. Přerušte video, vraťte se, protože budeme ještě procvičovat tady v interaktivním cvičení. Výborně. Takže já to ještě jednou po vás přečtu. Pro kontrolu se. se. sa. sa. se. Sa, sa. A sliboval jsem interaktivní cvičení, tak jakou to dáme rychlostí? No, jsme na začátku, stačí nám dvojka. Čtěte a já to vždycky na konci lehce přečtu. c'est c'est ça ça c'est ça c'est Sá! Tak fajn, to by nám stačilo. Nacvičili jsme perfektně řádek. Tohle chce někomu přečíst, aby vás taky pochválil. Jak vám to jde? Dejte se do toho.